kapitola 0 až 20a, strana 4. První cvičení, přečteme zadání. Přečti, nakresli na osu a napiš větší, menší, rovná se. Utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst. Bude den matek. Pepa koupí mamince 19 narcisů. Hana jí koupí 15 narcisů. Adam pět narcisů a Bára jí koupí 15 narcisů. Takže jdeme porovnávat. Na první ose je Pepa, na druhé Hana a porovnáme Pepu s Hanou. Schválně, kdo koupí mamince více narcisů, tak já si vezmu jinou pastelku. Ještě si to i trošku zesílím a důhledat Pepa, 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 Pepa. 19 narcisů. Takže u 19 si udělám čáru a označím 19, abych to potom lépe viděl. Napíšu si i tu 19. hledat Hanu. Hana, Hana, Hana. Tady. 15. Označím 15 a vyznačím celou délku na té ose. 15. Porovnám. No jasně vidím, že 19 je více než 15, proto zapíším. 19 je větší než 15. Podobně zjistím Hanu a porovnám s Bárou, potom Adama a porovnám také s Bárou. Co myslíte, kdo z dětí koupí mamince nejvíce narcisu a kdo nejméně? Zkuste to zjistit a na tuto tu otázku odpovědět. Podíváme se na druhé cvičení. Přečti Prohlížej první cvičení a vyber. Zase si vrátím černou barvu a dočtí číst. Pepa koupí 19 narcisů. Je to pravda? Já si myslím, že to tady je označené dobře. Pro jistotu si to zkontroluji. Pepa koupí mamince 19 narcisů. Tady jsem se to dozvěděl. Ano. Bára koupí. 15 narcisů. Tak to už si nepamatuji, na to se musím podívat. Bára jí koupí 15 narcisů. Ano, tady. Takže to je také pravda. Adama zjistíte sami, podíváme se ještě sem. Je 19 větší než 20? No tak to se mi teda nelíbí, protože 19 je, když to použiju tady, 20 je tady, tohle je výš, tohle, tato osa je delší než tato osa takže ne, ne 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 to pravda není zkusíte ještě ty další a budeme se podívat do třetího cvičení ve třetím cvičení si přečteme zadání napiš větší menší rovná se takže budete porovnávat 7 17 No samozřejmě 7 je menší než 17. Kdyby náhodou někdo nevěděl, tak se podívejte do prvního cvičení, ještě z jednou zpátky, a porovnávejte třeba 17, 15, ukažte si to na téhle té číselné ose. Takže jsme si představili celou stranu 4.